Pokud máte volno a nevíte, co se u nás děje, nabízíme několik tipů. One-man show mistra etikety Ladislava Špačka se koná 4. února ve Velkém sále kulturního domu od 19 hodin. Vernisáž výstavy absolventek kurzu Akademie 3. věku proběhne ve 14 hodin 5. února v čítárně knihovny kulturního domu. Ve Vile Machů pokračuje 5. února cyklus Aktivní senior, setkáním nazvaným Sejdeme se, zaspíváme, dobrý tip si k tomu dáme. Neumíte skládat Rubikovu kostku? Naučí vás to na akci v Domě dětí a mládeže 7. února. Od 10. do 28. února pořádá Kopřivnická knihovna akci určenou především dětem a dospívajícím s názvem Rande naslepo s knihou. V mateřském centru Klokan na ulici Francouzské si můžete v rámci valentýnského dopoledne vytvořit přání nebo dáreček. V dětském oddělení knihovny kulturního domu mohou návštěvníci vyrábět ve stejný den od 13 do 17 hodin ve tvůrčí dílně Od srdce k srdci. A od 19 hodin se hraje v kulturním domě ve Velkém sále autorská inscenace režiséra Jiřího Havelky a hadivadla Indián v ohrožení.